honba za penězi. Víš, kolik jsem dala na knížku? I za lepším životem. Pořád ještě nevěřím, že nám to říká, pane. Může skončit všelijak. Co bys tomu řekl, kdyby jsme si postavili bylo? Co? Dobře situované rodině povede domácnost paní středních let. Pokračování úspěšné komedie Pátek není svátek. Doufám, že kupujete prací prostředky jenom v Tuzexu. Já totiž jinak neperu. Okamžitě opustíš tuhletu místnost a tuhletu ženskou! Tak teda konec? Dámy, ovládejte se mi to kvůli. Mi... Počkej doma! V podstatě jsme normální. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.